Dobrý den, já jsem Petr Honzejk. A já Danuše Narudová. No a tohle je druhý díl podcastové série Boomer a Danuše, ve které si povídáme o tom, proč to mají ženy v české společnosti a veřejném prostoru stále komplikované, jak se to projevuje a co se dá dělat pro to, aby tomu tak nebylo. Já jsem jako ten boomer, Danuše samozřejmě, i když teď mě vlastně někdo upozornil, že já vlastně boomer být nemůžu, protože v českém kontextu, když jsem ročník 1969, tak vlastně nemůžu být logicky to Husákovo dítě, protože ty se začaly rodit až v 70. Ale to nechme bejt. Tak skoro. No, skoro. No, my si zveme do tohohle pořadu hosty a hostky, kteří mají k tématu co říci. Tak teď tady máme sportovní redaktorku České televize Darinu Vymětalíkovou. Dobrý den, Darino. Dobrý den. No a proč jsme si ji pozvali? No, Darinu tady máme, protože je to žena, která prorazila skleněný strop v disciplíně, kde se 68 let žádné ženě nepodařilo to, co se podařilo jí. A protože vstoupila nedávno do Jámy Lvové, tak nás bude strašně zajímat, co tam zažila. No, jako já vlastně jsem v minulém podcastové sérii, jako to formuloval tak trošku, nebo respektive v minulém podcastovém díle jsem to formuloval trošku tak sekernicky, že vy jste vlastně první žena, kterou v České televizi dovolili komentovat hokej. Berete to tak? No, dvě takové připomínky mám. Jedna je, že tedy Alice Tejkalová komentovala parahokej v roce 2009, mistrovství světa. A druhá věc, dovolili. Když jsem začínala před 23 lety v České televizi, tak by mě nedovolili se k té komentátorské skřínce přiblížit ani na 10 kilometrů. Takže tehdy to asi bylo o dovolení. Poté se to trochu začalo lepšit, my jsme začali pronikat i do míst, kde nám to dřív bylo zapovězeno, nejenom tedy jako institucionálně ze strany té redakce, ale i ze strany diváků. A pak se to naopak zvrhlo do opačného extrému, že chodili kolegové a říkali, a proč ty třeba neskoušíš komentovat, jako v NHL komentují, třeba ve Skandinávii ženy komentují hokej, proč ty to neskusíš? A říkali to třeba i kolegyně, nejenom mě. No a teď najednou jsme byli na takové úrovni, kdy já jsem si říkala, proč já to vlastně neskusím. No a samozřejmě věděla jsem, že pokud to zkusím, tak se stane to, co už jsem zažila, když jsem třeba šla na lavičku národního týmu, to znamená dělat ty rozhovory na mistrovství světa na olympiádě, bude třeba spoustu hejtů, ale i spoustu, dejme tomu, podpůrných mailů. Já, i když to bude znít jako divně od člověka, který je v televizi, já nevyhledávám takovou tu pozornost pro sebe. Já jsem hrozně ráda, že jsem na tom stadionu, že jsem u toho, proto to dělám, ale nechci, aby ta pozornost byla tolik na mě zaměřená, no a toho jsem se bála. No, takže potom, už to bylo spíš o tom, že mě ostatní přemlouvali. Ne, že by mi to jako povolili laskavě, no. Oni mě do toho naopak jako spíš tlačili a říkali, a proč čeho se vlastně bojíš? Já jsem jim říkala, čeho se bojím, a oni se mě snažili jako racionalizovat ty moje strachy a snažili se mi jako říct, že mi dají podporu. Já jsem přesně věděla, že když k tomu dojde, tak půlka jich bude na finále, půlka bude tam, nikdo nakonec mi nepomůže, což se vlastně jakoby taky stalo, že to bude na mě, ale tak to jako je i u mužů. Jo. Ale dodali mi trošku to sebevědomí, nebo prostě dodali mi tu podporu a tak jsem do toho šla. A vy jste říkala prorazit skleněný strop. Já mám tvrdou hlavu, já často prorážím někde strop. Tak to byl ledový strop, že jo? To byl taky. No, mě by zajímalo, když teda jste se rozhodla, že do toho půjdete, tak jak jste se připravovala, jestli, protože opravdu to je rarita, žádný muž teď dlouho nekomentoval, nebo žádná žena dlouho nekomentovala žádný hokej, jestli vlastně jste se připravovala tak, že jste se chtěla přiblížit svým mužským kolegům, nebo jste si naopak řekla, že to uděláte úplně jinak a že tam přinesete nějaký ženský prvek. Protože já si dovedu představit, že boomři, jako pan Honzejk, prostě očekávali ten mužský element a teď pan Honzejk promine, ale tak dopředu si určitě v duchu říkají, no ta ženská to nemůže nikdy zvládnout, ta prostě nebude nikdy jako ten chlap, ale
já si vždycky kladu otázku, nebo říkám, že žena by přece neměla být jako muž, že sice jsme si zvykli tady x let, že to komentovali muži a komentovali to skvěle, ale že možná by člověk měl být otevřený jako novým komentátorským přístupům. Tak mě by vlastně jako zajímalo, jestli jste se snažila, aby nebyl poznat rozdíl od muže, anebo jestli jste to naopak uchopila tak, že prostě jste tam vnesla daleko víc emocí ještě, než mají muži, a ti mají na sportu teda hodně emocí. A řekla jste si, tak já to udělám úplně jinak, úplně ženský vlastně, a uvidíme, co na to řeknou ti posluchači. No ještě bacha, aby to nebylo úplně o mě beze mě tohle. Já teda musím potvrdit, že když jsem vlastně poprvé slyšel nějakou ženu komentovat nějaký takový ten jako dominantně mužský sport, tak to bylo na BBC fotbal, jak vždycky v neděli na BBC je ta úžasná série ze stadionu, no naše s mikrofonem za fotbalem bylo taky samozřejmě skvělý, že jo. A ono je na Čeru, ještě říct. Pořád, jasně. No už není jako na Radiožurnálu, ale to je jedno. Tak mně to nejdřív opravdu přišlo takový jako lehce nepatřičný, že prostě jako ten výš položený, posazený hlas a všechny tyhle ty věci, tak jo, potvrzuju, že to byl na úvod pro mě docela šok. Odpovím postupně. Mm-hmm. Začnu teda od pana Honzejka. My, když jsme, ať už jsme třeba reportéři, nebo moderátoři, nebo komentátoři, tak jsme vlastně hosté ve vašem obýváku. Hosté, kteří se tam v podstatě pozvali sami. A tím pádem my opravdu musíme dbát na to, co je tomu divákovi příjemné nebo ne. Teď jste mluvil o té výšce hlasu. Znám komentátory mužské, kteří mají nepříjemnou barvu hlasu, mají vysoký hlas. A já když je poslouchám, a i v českém prostředí, já když je poslouchám, tak jsou hrozně erudovaní, jsou fajn. Třeba fotbalový komentátor, ale prostě ten vysoký hlas mi tam trošičku jako nepasuje. Takže tohle to je věc, která je opravdu důležitá, ale dá se s ní něco dělat. Samozřejmě dá se posazovat hlas takzvaně do masky, herci to znají, bim, bam, mluvit jakoby dopředu do těch obličejových kostí a tím si to uměle snižujete. Jasně, rozumím, ale s tím, že jste ženská, s tím nic neudělá. No to s tím nic neudělám, tak já se vždycky vyblázním ty hejtři, no tak co mám dělat. Ale jak říkáte, emoce, mě naopak vyčetli tohle, že mám strašně málo emocí, že napsali mi, cituji, zlatý záruba, tohle se vůbec nedá poslouchat, je to úplně jedno. Ale ono to bylo dané úplně zase jinými věcmi a to je tou zkušeností, protože všichni ti zkušení komentátoři, oni vlastně přeřvávají mikrofon. A teď, když jsou na stadionu, tak ještě aspoň přeřvávají okolní zvuk, včetně ruchů. Oni ani vlastně moc neslyší toho spolukomentátora, tak musí řvát. A když jste v jednu v noci zavření ještě mnohem menší kukaně, než je tohle, třeba pětinové kukaničce, neslyšíte ty ruchy, máte je prostě stažené, tak vlastně komentujete, zvýšíte hlas, je to fajn, ale při tom výstupu ven, ten zvukař vyjede ty ruchy a najednou jste tam žabka, kuňkalka, která nemá emoce. To já jsem si uvědomila až u třetího zápasu samozřejmě. Takže naopak já mě nebylo dáno za vinu, že mám moc emocí, že mám málo emocí. Teď mi vyčítali, že mi to jedno. Ježíš, já měla milion emocí, jenomže jsem je prostě neuměla přeřvat v jednu v noci v těch stisklých kavkách do toho mikrofonu. Pak takže jestli zkušení, nás někdo z ČT poslouchá, prosím vás, tak příště Darina na stadioně a bude to úplně úžasné. No samozřejmě to právě mě nabízel Robert Záruba, jestli nechci, on už mě to říkal 2 roky zpátky a nabízel mi to na olympiádě a říkal mi, no ale ty vlastně nebudeš mít třeba jindy moc těch příležitostí a na stadionu je to vždycky lepší. Já jsem si nenechala říct, protože jsem tvrdá hlava, měl pravdu, takže jsem si takhle to stížila. To je jedna věc. Druhá věc, jak jsem se připravovala? Připravovala jsem se tak, že jsem si stáhla prostě 2x25 členek vlastně těch národních týmů a jako do nějakého tabulkového procesoru jsem si tam dala všechny ty údaje. Ono bohužel, zase já jsem šla takovou tou cestou mylnou, že když to bude ženský hokej, takže to bude pro mě lepší, protože to je pomalejší, je to míň exponované, ty pánové z toho nebudou tak vyexcitovaní, do byla byli. Ale zároveň já se vlastně věnuji 20 let mužskému hokeji. Já ještě ženské hokejistky vídám třeba 2x do roka, české myslím. Ten národní tým, ligu vůbec nesleduju, ale ty druhé týmy vůbec, já jsem je neznala. A
Já sama vím, že ten můj výkon nebyl 100%, já když to poslouchám, já přesně vím, co je špatně. Ale plynulo z toho věci, které jsem právě podcenila, a to, že třeba je opravdu rychlá ta identifikace. A já říkám, ještě ty češky já jakž tak znám, ale ty zahraniční jsem neznala. A kdybych byla, bývala, komentovala mužský hokej, tak podám lepší výkon. Fajn. Ale to je zase moje chyba. A k tomu se dostaneme, jestli budete komentovat mužský hokej. Ale vy jste to zmínila sama, že ty chlapy, tím pádem asi myslíte jako hokejový fanoušky, anebo prostě jako vůbec, to stejně jako rozpálilo do běla, že tam najednou mají ženskou na tom komentátorským stanovišti. Co jste si tam vlastně zažila? Jako, jaký byly reakce? No, reakce byly, jako zase nemůžu tady brečit, že byly vysloveně negativní. Naopak, já jsem to čekala mnohem horší. Jo, bylo samozřejmě spoustu hejtrů, ale zároveň byli lidé, kteří mi třeba napsali objektivní kritiku, jako tohle se mi líbilo, ale říkáte třeba, nebo v tom prvním závase to bylo úplně příšerné, jsem říkala pořád teď. Jo, zkuste odstranit takové to hezitační slovíčko teď, bude to lepší. Jo, a jinak vám držím palce. Takže jako a zase, abych tady nebrečela, že všichni šli po mně, to ne. Bylo spousta i příjemných reakcí. Ale musím říct, že lidi od hokeje, kteří hokej dělají, ať už teda třeba hráči, hráčky, nebo hokejoví novináři, byli celkem pozitivní. Dostala jsem hejty třeba z řad fotbalových novinářů, které jsem v životě neviděla na hokejovém stadionu. Nebudu prostě tady jmenovat. Nebudu dělat to stejné, co dělají oni, ale třeba jako fakt nejvíc tady těch prostě podpásovek třeba jde z řad lidí, kteří v tom hokeji nejsou. A myslíte teda, že to fotbalové prostředí je buraňštější než hokej? Ne, to bych jako neřekla, ale mně přijde, že vždycky máme tendenci nesnášet někoho, koho neznáme. Jako když pak ho někoho poznáme, tak máme tendenci vyhodnocovat úplně jinak. Dám teďka trošku odbočku. Byla taková sezóna, kdy se dost potíralo vulgární slova z hlediště. Jo, úplně prostě absolutně. Na Kometě se to potírá pořád. Sisyfovská práce. No, jako pan Zábranský se s tím snaží jako nějakým způsobem pracovat, ale prostě jako ta forma asi nebyla nejvhodnější. A teď já jsem dostala opravdu ošklivé hejty a já jsem se z částí těch lidí, protože jsem tehdy jezdila třeba dvakrát týdně na stadion, jsem si dala sraz na tom stadionu z kotelníky. A to byly lidi, kteří mi třeba nakládali na sítích. A já jsem se pak s nima potkala tváří v tvář. No, jako neobjali jsme se, doteď prostě nebudeme kamarádi, nebudeme spolu sdílet dvojdomek. Ale jak už z mé strany, tak z jejich strany, jakmile jsme se poznali, řekli jsme si ty argumenty, tak najednou se snášíme líp i na těch sítích. Jo. Takže já prostě nechápu, proč ty prostě hokejoví novináři typu, já nevím, pan Ryšaňo, pan Bárta jsou úplně v pohodě se mnou. Řeknou mi třeba kritickou věc a pochválí mě. Ty lidi, co to znají, co mají naposloucháno neskutečné množství zápasů a nakoukáno, tak ty jsou v pohodě. A pak člověk, kterého nevidím celý rok na stadionu, respektive na hokejovém, mi napíše tohle. Jako člověk pod svým jménem samozřejmě, funkcí. A mě by ještě zajímalo tady ty hejty, co vám chodí. Tak moje zkušenost je, že zdaleka ty nejhorší hejty píšou ženy velmi často. Jestli to bylo i teď tak, že ty nejhorší hejty byly od žen? Mm-mm. Ale to je dané tím, že vlastně ta fanouškovská komunita, ale i ta hráčská, a to nebudeme zastírat, se z největšího procenta setkává, nebo se vlastně skládá z mužů. Jo? Zatímco v populaci je to půl na půl, tak na těch stadionech to není. Jako já nechci tvrdit, že by měly být úplně 50% v redakci tvořit ženy, protože vlastně ta fanouškovská komunita není z 50% tvořená ženami. Tak to prostě je, bude nás vždycky méně, už jenom tady vlastně z té logiky věci. A takhle se to prokázalo i na těch hejtech, že hodně hejtovali spíš muži. Nicméně taky se mi stalo, že třeba přišel, to nám ukazoval šéfredaktor, že mu přišel mail, který byl plný hrubých chyb a úplně takových prostě vyjmenovaná slova třetí třída základní školy. A bylo tam napsáno jako něco, že jsem úplně blbá, že se nehodím ani k plotně. Jo? A teď prostě ten šéfredaktor říká, podívej se, jako pobav se, co mám odepsat tady tomu člověku, který evidentně teda
by se měl vrátit na, do třetí třídy, a to byla žena. Ale jinak teda musím říct, že spíš teda muži. No. Ale zpátky ještě k té otázce toho komentování, kterou jsem kladla vlastně úplně na začátku, jestli jste o tom uvažovala tak, že se tím způsobem komentování musíte přiblížit mužům, nebo jestli do toho komentování přinesete ten ženský prvek? Já takhle vůbec neuvažuji. Já jsem ten sport začala konzumovat jako strašně malá. Díky tatínkovi, potom díky bratrovi, který je o 6 let starší, jak měl řidičák, tak díky němu jsem mohla jezdit i na nějaké stadiony. S tatínkem to byl spíš televizní sport. A i v redakci jsem prostě vyrostla vedle mužů, takže já to vlastně mám naposlouchané od nich. Já se nesnažím. Prostě v čem jsem vyrostla, to předávám dál, takže je to ten mužský styl komentáře. Ale zase to, co říkal pan Honzik, samozřejmě mám nižší hlas, teď jsem zjistila, že i míň průbojný, takže musím víc zapracovat na něčem, co už není tolik novinařina, je to vlastně herectví, ale to samé bylo, když jsem třeba moderovala zprávy. Ze začátku, když jsem byla v newsroomu 25 let poté, jak je taková ta rubrika, já jsem na to koukala. Čeština dobrá, žádné chyby, ale prostě byla tam nějaká kunkalka bez gest, bez mimiky. A tohle jsem zřejmě teďka za tím mikrofonem, takže na tomhle budu muset zapracovat. Ale zpět té otázce, odpověď je ne, já jsem to vnímala tou mužskou optikou a takhle jsem vyrostla a takhle to asi zřejmě budu dávat dál. Aha, no takže byste vlastně jako taková holka, která vyrůstala v mužským prostředí a musela prostě umět házet kamením, musela prostě umět vylíst jako na strom. Teď to převádím do vlastně takové ekvivalenty pracovní roviny, že jo. Ale teď mi jde o to, protože aspoň teda z mý zkušenosti u žen, který takhle vlastně pracovně fungují v tom mužském prostředí a musí se vlastně tomu stylu nějak připodobnit, že na ně to prostředí vlastně je přísnější než na chlapy. Takže vlastně musí být jako lepší než ty chlapy, aby se tam dokázali prosadit. Máte takový pocit? Musíte víc dokazovat, že tomu rozumíte. Je to samozřejmě paradox, protože v té hokejové sekci máme, řekněme, samozřejmě když sečtu všechny regionální studia a tak, řekněme třeba 20 lidí, možná je to víc, omlouvám se, tak hokej z nich hráli asi 3. Robert Záruba nehrál hokej, dělal atletiku. A jim to nikdo nevmete, jo. A mě to vmetou vždycky. A tam je největší legrace, že já jsem třeba hrála druhou ligu ve fotbale. Já jsme se o tom bavili s paní Nerudovou před začátku. Já prostě mám fotbalovou rodinu, já sleduju fotbal, prostě syna nějaký hokej nezajímá, všechno jeden fotbal. Ale to prostě, to už úplně necháme stranou, to já, fotbal v Čechách, to úplně by asi implodoval vesmír, kdybych se do něj jako pletla. Ale v tom hokeji, ano, musím víc dokazovat, že tomu rozumím. Já to samozřejmě se snažím dělat tak, že se snažím buď mluvit s těmi hokejisty, ale oni chápou, že jsem novinář, tak ne vždycky se jako otevírají, anebo se snažím mluvit s našimi experty, že vždycky jdu třeba za Davidem Pospíšilem a říkám, hele, za Milanem Antošem, myslíš si, že třeba kabina teďka řeší tohle, nebo myslíš si, že to je jako relevantní otázka a oni řeknou třeba, jo, hele, proč ne, vymysli nějaký otázky na tohle téma, anebo řeknou, hele, těm klukům je to jedno, oni jsou tady třeba 14 dní a řeší úplně co jiného. Takže tohleto třeba moji mužtí kolegové neřeší. A teď dám jenom příklad z letošního playoff. Oliver Okuliar dal jeden rozhovor, kdy, no vlastně to nebyl rozhovor, to byl monolog toho redaktora, mého kolegy. Dal naprosto super otázky ten kolega, ale prostě Oliver neměl asi zřejmě chuť, přesně úplně nevím, v jaké kontextu to bylo, a vlastně mu nic neřekl, úplně ho zazdil. A teď já jsem si schválně procházela na sítích, jsem si dávala klíčová slova a jaká je reakce? A reakce byla, že na to házeli vtípky, jako třeba Oliver není briefingový typ a tak dále, takové prostě vtipné citace. Ani slovo o kompetenci toho redaktora. Když mně se stane, a mně se to stalo třeba naposledy s trenérem Jandačím, jak se mi to třeba nestalo za posledních 10 let, stalo se to Hance Ješkové s Petrem Kontiolou, když se to stane ženě, tak je prostě úplně, teď nevím, jako, když se to myslí, jak může být vulgární, nekompetentní, tak. No ne, mě právě by zajímalo i to výrazivo. No, tak já bych musela být strašně sprostá. Já jako doma se snažím nebýt, ale samozřejmě sprostá slova mají nějakou funkci. A já jsem teďka fakt rozezlená, protože ten redaktor je strašně chytrý člověk, hokej hrozně rozumí, ty otázky byly v pohodě.
Oliver ho trošku nepodržel, ale prostě všichni to přešli, udělat to já, tak zase jsou všichni vyexcitovaní, tak mě to tohleto přistupuju fakt jinak. Tohle mě štve trošku na to. Já tady toto úplně chápu a úplně rozumím těm emocím, které máte, protože tohle já jsem zažívala, zažívám celý život, že ten společenský stereotyp je takový, že se prostě jinou perspektivou díváme na muže a na ženu a od muže a od ženy vlastně očekáváme úplně něco jiného, ale vy jste narazila na ty sprostá slova, to mě zajímá, jak to je. Protože na Kometě vždycky jsme nabádáni, abychom fandili slušně, ale musím říct, že párkrát jsem tam byla ze syny, když byly různé jako vypjaté situace a docela jsem koukala, jaký slovník mají některé ženy, tak by mě zajímalo, jestli v těch nejvypjatějších momentech třeba taky neujedete. No jasně, samozřejmě, když se něco stane, tak neřeknu její demáčku nebo prostě krinda pána. Samozřejmě si jako ulevím. Ono ta sprostá slova mají svou komunikační funkci, jde o to je samozřejmě nenadužívat a jde o to, já třeba si řeknu, že se ulevím, teda mimochodem já je ani tak neřeknu v práci, protože my jsme neustále napojeni na mikrofon a samozřejmě já už mám na YouTube asi 2 miliony shlédnutí, když mě vyjel zvukař, kdy neměl a naštěstí já mám prostě takový reflex, že nejsem sprostá. Protože i tak, samozřejmě ze mě mají všichni legraci, ale i kdyby to bylo se sprostým slovem, tak je to možná na vyhazo. Ale třeba v autě. V autě komentuju, jsem se přistihla, že komentuju ostatní řidiče a děti, pak to začaly opakovat, tak jsem si dala velký pozor. Ale ano, jinak co se týče sprostých slov na stadionu, tam opravdu běží velké emoce. A i když já nejsem ten typ, který nadával rozhodčímu, umím si představit nějakou nadávku na rozhodčího. Co opravdu nechápu je, když třeba přijede, dám příklad, jo, zrovna z té sezóny, kdy se hodně to řešilo na té Kometě, přijela tam Sparta, byl tam hokejista Michálek, který předtím odehrál strašně moc sezon v NHL a je to českobudějovičák. A podepsal, když už skončil v NHL, se Spartou jenom krátce s výhledem na to, že bylo jasné, že bude olympiáda v Pjongčangu a že by mohl tedy se zúčastnit olympiády, jenom s výhledem na tu olympiádu. A přijel na Kometu, byl v součástí Sparty asi 14 dní a na Kometě na něj řvali ty pražská k... Já jsem si říkala, zaprvé tohle je strašně... Vlastně to nebylo, já se to úplně pražská... červená. Ale já jsem si říkala, zaprvé Michálek není žádná lidská k... Za druhé, to bylo rozcvičování, on ani nestihl se nějak projít. Za třetí, jaká pražská? Vždyť je to prostě českobudějovičák. A tohle mě štve. Nemám problém v tomhle prostředí s nějakým s prostým slovem, když si člověk uleví, když si i publikum, kotel uleví, ale musí prostě o něco jít a řvát někoho předem, tak s tím teda problém mám. Já teda musím říct, že jsem strašně překvapená, protože poslouchám samozřejmě, když jedeme autem s mými syny, jaký jiný podcast než Bomby k tyči a strašně mě vždycky překvapuje, jak tam ti hokejisti vykládají, když přestupují z těch klubů a potom třeba s tím jiným klubem hrají třeba na Kometě, kde prostě dlouho hráli, ale hrají prostě v dresu soupeře, tak jak zlí k něm to publikum je. A vlastně já jsem si vždycky myslela, že oni jsou jako strašní tvrdáci, že to k ním jako vůbec jako nedolíhá, ale naposledy jsem poslouchala, myslím, že to říkal Kuba Korejs, že k ním to teda docela dolíhá, že je to vlastně mrzí. Takže... Všechno je, oni jsou to lidi jako my, všechno k ním dolíhá. Co se týče tady toho, já jsem třeba tím, že můj tatínek ze začátku byl ten televizní fanoušek a každý týden běžel jiný tým. Já jsem od malička nebyla vychovávaná v tom, že fandím třeba Slávii, Spartě nebo Kladnu. Já jsem každý týden koukala na něco jiného. Já jsem měla vlastně nějakou veřejnoprávní výchovu, aniž by to jako zamýšleli. A já jsem, potom jsem se dostala do hokeje a každý týden jsem byla na jednom stadionu, kde se třeba ke mně zachovali hráči skvěle a pak nějaký činovník na mě ječel a já jsem ho začala nenávidět. Takže já jsem měla na každém stadionu někoho, na koho jsem se těšila a někoho, koho bych jako radši neviděla. A neoblíbila jsem si nikdy jeden tým, ale oni ty fanoušci vlastně, jak se nedostanou k těm lidem, k těm hráčům, k těm povahám. Oni si myslí, že ten je Bůh jenom, protože má prostě to správný logo. A naopak ten je ďábel, protože má to špatné logo. Oni vlastně fandí těm symbolům, těm logům, těm barvám. Ale oni nevidí ty lidi. A já vím ty lidi. A já vím, že tady toho hokejistu všichni milují. A já vím, že lidsky je to šmejt prostě. Takže jako já ho prostě nikdy nebudu za to milovat. Dobře, můžu vás trochu zastavit. Ale nebudu jmenovat teda. Nebudu. OK.
Já si tady říkám, člověk si tady vymyslí podcast o tom, že to mají ženy komplikovanější ve společnosti a co s tím dělat. A pak se mu tady dvě ženy začnou bavit o hokeji a hokejových fanoušcích. Takže no, ale nevím. To je dobře, protože my ukazujeme, že hokej je i ženský sport. No super, ale já na to navážu. Co vlastně na vás říkali v hokejisti, když jste se začala objevovat na stadionech jako ustřídačky a dělat jako s těma rozhovory jako na ploše? Tam jste byla jako ženská vlastně taky první. No nebyla právě. Nebyla? Takhle. Ono to má vždycky takový, u mě to má vždycky takový vývoj, že já někomu prošlapu cestu a on potom mě třeba i jako předstihne, já vždycky prošlapu přesně, takže jako určitě budou lepší hokejové komentátorky, než jsem já. A já jsem ten prošlapáč, mi to nevadí. Já no dobře, ale to, jak na vás ne, tak, Já jsem to, mě to, takhle, já jsem přišla v roce 2000 do televize, už jsem tedy psala nějaké hokejové články pro regionální přílohu Mladé fronty Dnes a... Když jsem přišla, tak jsem nemohla dělat hokej, ani fotbal, to bylo prostě nemyslitelné. Dostala jsem nějaké volejbaly a tak, ale jako naznačovala jsem pořád Robertovi Zárubovi, říkala jsem mu, že mám ráda, takhle, já jsem to říkala i ve fotbalové sekci, ale tam zamrzli ve století ovocného netopíra. Tam jsem jim to říkala v době, kdy jsem hrála tu druhou ligu a rozuměla jsem tomu fotbalu tisíckrát líp než hokej, ale to vůbec. Takže Robert Záruba mě posílal na takové třeba výroba dresů, výroba trofeje, ženský sport, juniory a tak dál, úplně na začátku. A potom jsme začali, přišla Jana Niklová a začali jsme dělat Zlatou helmu a pak jsme začali moderovat Dohráno a vlastně jsme moc na extraligu předtím nejezdili. Takže oni už mě nějakým způsobem měli jako s tím hokejem trošičku spjatou. Samozřejmě, když jsem přijela jako reportérka, tak to trochu překvapení vyvolalo, ale už ne úplně, to nebyl jakoby blesk z čistého nebe. V tom jsem to měla dobré. No a když, takže jsem začala trošičku dělat, že jsem točila ty reportáže, ale nedělala jsem přímé přenosy. A v momentě, kdy řekl Robert Záruba, že teda od sezóny 2009-2010, konečně jako v NHL, že to bude jako jedna z novinek sezóny, tak mně se narodil první syn. Takže vlastně si tohleto všechno prošla Jana Niklová místo mě. A já jsem se do toho zapojila o sezónu později, když už mi ona radila, že já jsem z toho byla trošku vyklepaná a ona říkala, prosím tě, ty jsi tady první točila třeba ty reportáže z první ligy a ty. A já jsem říkala, no ale nedělala jsem přímé přenosy, tak zase ona mě jako radila. Takže já jsem jí trošku prošlapala cestu, ale ona potom mě tímhle skvělým způsobem jako poradila. A stejné to bylo u nároďáku. To jsem si zase pro změnu střihla druhého syna. Takže vlastně ona byla první na mistrovství světa. Takže já jsem byla až potom. Takže už se to vlastně bralo jako normální. Takže já jsem jako nějakým způsobem začínala s tím hokejem, ale pak ona byla první, kdo dělal vlastně první ten přímý přenos a ona byla první u národního týmu. No. Já se na to ptám hlavně proto, a jako budu explicitní, protože třeba u kolegyň, který dělají politickou žurnalistiku nebo třeba i biznisovou, tak vím, že jako je hodně častý, že ty chlapy, se kterýma dělají rozhovory a tak, je vlastně berou jako z nějaký části jako sexuální objekty. A někdy to dává jako najevo a někdy jako je to hodně nepříjemný. Stávalo se vám to? Já musím říct, že už je hrozně výhoda, když postupuje čas, jako stávalo se mi to, ale teď už jsem, pardon, jako jo, ale já jsem prostě ve věku jejich maminek. Když si vezmete prostě ty různé, já nevím, Svozily, Blimely a tyhle ty Jiříčky, tak já už mám, já jsem přesně ročník jejich maminek, že jo. Takže stávalo se, ale mám výhodu, že už teď se to moc nestává. Já jsem jednou z legrace říkala v redakci, no, tak já už můžu cílit tak maximálně na trenéry. A to bylo v době, kdy byl pan Jandač trenérem národního týmu a Tomáš Jílek se na mě podíval a říká, no ty, no takhle daná na pana Vujtka, že kdo by chtěl 40, 40-letý chlap, 40 nechce, to jsou také humory, pardon, omlouvám se, jestli jsem se někoho dotkla. Ale opravdu prostě teď už to není tak naštěstí tak hrozné. Ne, ani ne tak sexuální objekty, jako občas jako ke mně přistupují trošku s despektem, ale ani ne tak ty respondenti, spíš právě ti lidi třeba okolo, jo, jako ať už ty diváci, nebo třeba nějaký ty činovníci, ale ty hráči ne. Já vám řeknu, jako proč, jo. Já jsem jednou letěla s nároďákem z nějakého Finska a trošku přesně dostala jsem hejt za to, že když pokládám otázku, tak mám přivřené oči. Já mám přivřené oči, mám takový ti, když třeba hodně přemýšlím a teď mě střihnul kameraman v době, kdy jsem překládala, že jsem měla zavřené oči, to je pravda.
A teď jsem to jako řešila v tom speciálu, jsem letěla s nároďákem, před náma byl Milan Guláš. A on mi říkal, taky se otočila, říká, Darino, ty to ještě řešíš, jo, neblázni. Vždyť my tě známe, já když jsem začínal, tak už ty už jsi dělala. Jo. Teď se začal kameraman smát, říkám, to nevím, jestli si jako jí pomohl. Teďka bude v depresi z toho, že je stará. Ale chci říct, že tady ty lidi už v podstatě, je to smutné, ale je to tak, jako kromě Jaromíra Jagra už není nikdo v mém věku v té extralize. Už jsou všichni třeba jenom o 5 let mladší, ty nejstarší, o 10 let i víc. Takže už to tak není. No a já se teďka trošku podívám do budoucna. Jaký máte sen třeba komentovat mistrovství v přímém přenosu? Nebo, jako já nemám sny v tomhle. Já jsem to někdy napsala na Twitteru a spousta lidí mi tam napsalo, že to je vlastně hrozně smutné. Já jsem nikdy neměla sny. Rozhodně jsem neměla sen, že budu komentovat hokej. Já jsem původně chtěla dělat žurnalistiku politickou, mimochodem, ale jako sportovní mi nevadila, to už jsem začínala. A pak jsem chtěla politologii vystudovanou. Nemám, já mám žurnalistiku, normálně žurnalistiku, mediální studia. Vlastně nebyla magisterská, tak potom jsem se pokročila mediální studia. Ale i když jsem se dostala do té sportovní redakce, jak mě to bavilo, a mě bavil fotbal a hokej a baví mě doteď, tak jsem si říkala, že by bylo dobré, kdybych to mohla provozovat jako koníček, protože ona ta sportovní žurnalistika, v Americe se říká, že to je oddělení hraček. Jo, není to, nejde o nic, neřídíme letový provoz, že jo. Já si ty stresy potom, nebo nějaké ty vážné věci můžu řešit doma s dětmi, ale tohle to vlastně není tak důležité. Ale říkala jsem si, ježiš, to by bylo super, kdyby mě třeba pustili k tomuhle. Nebo kdyby mě pustili k tomuhle, že bych mohla jít na mistrovství světa, to bych si v životě nepomyslela. Že bych mohla komentovat, bych si v životě nepomyslela. A já si myslím, že to je jako skvělý přístup. Já to mám kvůli tatínkovi, já to jako jsem se o to nějak nezasloužila, ale já si nedávám žádné. Já jsem si třeba říkala, by bylo super, kdybych měla maturitu, protože to by maminka třeba byla smutná. Dneska mám doktorát, a já jsem to prostě neřešila. Já jsem to prostě brala, jak ty věci šly. A takhle já to mám. Já nemám žádný sen. Já mám sen, aby prostě rodiče mi vydrželi co nejdéle zdraví a tchánovci a děti. Já. A jestli jako teďka je doba škrtů, jestli třeba zítra přijdu o práci ve veřejnoprávní televizi, tak přijdu. Tak prostě odevřu. Já už jsem se na to začala připravovat. Koukám na LinkedIn. Dneska je kde kdo škrtů. Já doufám, že ne. Pravda, no, prostě, protože potom si vlastně sami na sebe kladete jako nějaký bič si pletete a kladete si na sebe nějaký nároky. A potom jste nervózní z toho, že to nejde. Ano, trošičku jsem si říkala, tyjo, tak já tady takových let boju za to, že ženská může dělat hokej a Jana jede na mistrovství světa v roce 2011. Trošku mě to zamrzlo. Ale říkala jsem si, no co, tak prostě zase mám ty děti a blablabla. Bla, bla. A samozřejmě já jsem se tam podívala o 3 roky později. Dobrý, a budete komentovat světový šampionát? Já doufám, že ne. Ono už je nasazení hotový teda. Ono, Robert je známý tím, že vždycky sedíme v letadle zpátky. A on začíná tam tvořit a začíná psát a všichni nadáváme, protože už to máme na konci sezóny takhle. On už je nasazení hotový a ne, ale výhledově nebráním se tomu, teď už taková ta největší bariéra spadla a hlavně už vím, že ty věci, které mě hrozně štvaly na tom komentování mým, které mě štvou, vím, že se dají odstranit, že to není nic systémového, že to je za prvé musíš víc přehrávat a tak dále, to už jsem tady říkala. Takže už ze mě spadla ta největší bariéra toho strachu. A vy jste tak, jako původně jste říkala, že to není, takže vás nechali komentovat. No jasně. Jasně, ale teď asi předešlí odpovědi vám to trošku ujelo, že vás jako něco jako nechali dělat. Nechali by vás jako komentovat ten šampionát? Kdybyste si o to řekla? Určitě, protože tam je, my vysíláme 64 zápasů, některé ze záznamu a to jsou takové špíle jako Kazachstán, Rakousko, jo. No, a když tak já jsem nemyslela Kazachstán, Rakousko, já jsem český tým, do toho bych teďka nešla. Ne, ale to nesouvisí s tím, jestli jsem žena nebo muž. Když moji kolegové začínali, tak přesně začínali nejdřív třeba baráž nebo prostě nějak. No, většinou spíš třeba první liga, nebo většinou, já nevím, mistrovství světa 18, tak většinou, nebo třeba i olympiáda dětí a mládeže, teďka začínal můj kolega Tomáš Fogl, takže je prostě dobré jít postupně. A
Já vlastně tím, jak jsem na začátku nebyla připuštěna k některým těm věcem, tak jsem měla právě tu výhodu, že jsem se otrkala na něčem jiném a že pak už jsem třeba nedělala úplně ty největší boty přesně v té hokejové lize. Dělala jsem si je třeba ve volejbale, kde nad tím víc přimuřovaly oči. Takže já s tím to, že věci mají přijít postupně a podle vašeho výkonu. Když na to budu mít, proč ne, ale zatím na to nemám. To zase jako si pojďme říct. Mě by zajímalo. A nejste, promiňte, že teda do toho skáču, ale já myslím, že teď se projevila jako jedna velmi odlišná vlastnost žen od mužů. Že ženy se mají tendenci hrozně podceňovat, protože já jsem bytostně přesvědčená, že muž na vašem místě po vašem výkonu by byl přesvědčen, že na to určitě má, protože já jsem se v těchto situacích jsem byla jakoby několikrát, kdy se ukazovala, že ženy jsou k sobě extrémně kritické, zatímco v tom stejném momentu muž k sobě tak kriticky není. Tak není to jenom to, že jste vlastně k sobě příliš kritická? Může být, ale takhle to mám prostě ráda. Nebo já jsem v tomhle perfekcionista, že do toho chci jít, až když z toho mám dobrý pocit, protože já vím technicky, co se tam může všechno nepodařit. A mimochodem, i tady se technicky nedařilo, neustále vypadávala trasa, neměli jsme identifikaci hráček. Takže proč ne? Já do toho půjdu až v době, kdy vím, že to můžu technicky ustát. Jestli to tak mají ostatní ženy, jestli to je nějaká vlastnost žen, je to možné, ale mě to nezajímá prostě. I kdyby to nebyla vlastnost, já vlastně v tomhletom neuvažuji nad tím, jak to mají ostatní ženy nebo muži. Mě to vlastně jedno s prominutím. Já nad tím uvažuji, jak to mám já a beru si to jako podle sebe. Mm-hmm. Proč máte v Twitterovém profilu napsáno Darina Vymětalíková blond držák na mikrofon? Tak protože to sebere čas, nebo takhle. Jako co sebere to je? Trošku vítr z plachet, no, taková sebeironie. Je to sebeironie, no. anebo se v tom odráží to, jak se na vás to dominantně mužský sportovní prostředí kouká? Obojí, zase jako já si uvědomuji, že to naše prostředí není, jak říkám, neřídíme letový provoz, nespadne letadlo, tak já zase nechci se jako vnímat jako nějaká důležitá osoba. Ale samozřejmě trošku to bere vítr z plachet, protože ti tupější hejtři to použijou proti mě, ale samozřejmě to je potom hrozně legrační, že oni se cítí být intelektuálně na výši, ale nejsou tak intelektuálně na výši, aby si vymysleli vlastní nadávku a používají tu moji. Ale zároveň je to i sebeironie zase. Vždyť jsem blond držák na mikrofon, že jo? A že je strašně zajímavý, kolik je takhle na světě blbců, který se za to nestydějí a prezentují to na sociálních sítích. Ale pozor, jo, to je zase trošku střelba do vlastních řad. Já jsem taky samozřejmě, jak jsem měla třeba 100 followerů nebo 200 followerů, a když se potom pročítám ty svoje staré věci, tak já jsem taky jako kolikrát si nedovedla představit toho člověka na druhé straně. Strašně fakt záleží na tom, jestli je to virtuální prostředí nebo normální a jestli se setkáte a tak dále, což samozřejmě není možné, já to vím. Takže to část tak, lidí nejsou blbci. No, část lidí nejsou blbci, část lidí prostě vás jenom neznají a znají nějakou mediální osobnost a ta jim může být protivná a to se dostáváme k tomu, co jsme říkali. Já jsem ten host, který může být protivný, aniž bych chtěl, prostě je protivný, já nevím, vadou řeči, když někdo má, tak to má v televizi prostě špatné. Vzhledem, a teď nemyslím tím, že je ošklivý, ale prostě když na tom vzhledu něco vadí, tak ten člověk se od toho nedokáže oprostit. A je to prostě taková mozaika, já se snažím být co nejméně nepříjemná. A mimochodem, i v tom mužském světě, já si uvědomuji, že jsem host, já prostě nejsem součást party, já si s nima nepůjdu tamhle plivat, krkat, prostě bavit se o ženských, ty různé sexuální vtipy. Když jdu do té hospody a tohle tam zazní, tak já prostě sedím, jako zasměju se, když je to vtipný, když to není vtipný, nezasměju se, ale nesnažím se být jedna z nich, já jsem host, ale snažím se být jako milý host, snažím se nebýt moc napis. No. No, nevím, jestli se mi to říká. Ještě k těm hejtům na těch sociálních sítích, to je sice pravda, ale to neznamená, že nebo to neopravňuje lidi, kteří vás neznají komunikovat způsobem, jakým komunikují, protože já myslím, že ty hejty se zhodně v podstatě opakují u všech žen, které trošku jako vystrčili hlavu nad povrch a začíná to tím, co jste na začátku říkala, vraťte se k plotně, že? No jako pak to pokračuje, vy nejste dobrá ani k plotně a pak bychom mohli jako pokračovat dál, takže za mě to nesouvisí s tím, jestli vás znají nebo neznají, ale je to ten obecný hejt, který se uplatňuje prostě vůči ženám, které si dovolili vystrčit hlavu nad povrch toho, co normálně je ženám jako vlastně no. ve společnosti dovoleno. Ale ono je samozřejmě důležité říct, že ty hejty se zaměřují i na muže, ale on se liší charakter těch hejtů. Zatímco muž většinou po svém komentáři je buď, já nevím,
zastánce jedné té strany, že ha, ty fandíš Vítkovicím, ha, ty fandíš Hradci, ty schválně tohle, ty tamhle, to ty nenávidíš Třinec, ty miluješ Třinec, tak žena je prostě vždycky nekompetentní. Tohle mi na tom vadí. A nebo třeba i když se někdo splete a řekne nějakou blbost, tak mi řeknou, a to si řek prostě blbost. Krátkodobě nebo jednorázově. Ale neřeknou mu, ty tomu nerozumíš, ty jsi úplně mimo. Hmm. To je ten rozdíl. To by mě teda zajímalo, co by se třeba stalo, kdybyste hypoteticky vykomentovala hokej, Champions League a nazvala byste v jednoho hráče Trippier, což se jednomu vašemu kolegovi povedlo, že hráče Trippier nazval Trippier. No, to by asi bylo něco, co? Samozřejmě se takové věci jste otrá, nevím, jestli třeba úplně z výslovností, ale protože my to třeba máme naposlouchané SNHL a tak, ale to je přesně to, o čem jsem mluvila, tak samozřejmě hnedka bych byla nekompetentní, zatímco, no a tak možná u toho může to taky tak bylo, ale fakt se liší tenhle ten způsob toho odsudku. Ale jinak s tou plotnou, to bylo hrozně legrační. Na začátku, ano, vrať se k plotně. A nebo mi říkali, že se chci vdát za někoho. A koho si chcete vzít? Teď už to neříkají, že víš, že už jsem mimo radar prostě, že to ne. Ale teď mě úplně fascinovalo, že jsem něco komentovala z fotbalu. Říkám, jsem se teďka vrátila z Barcelony a prostě hodně s tím synem jako žiju tím fotbalem. Jindřich Trpešovský je náš soused, že jo, třeba. Tak jsem si všimla jedné věci, že mi ty fotbaloví fanoušci často napíšou, ty se radši věnuj hokeji, fotbalu nerozumíš. A já jsem si říkala, tyjo, tak to je vlastně úžasný posun proti těm věcem 20 let zpátky. Vlastně děkuju. Jako, sice nemáš pravdu, jo, já jsem třeba na tom zápase byla, ale ježiš, to je vlastně úplně super. No jenom, aby vám nepsali ti hokejovi, ty se prosím tě radši věnuj fotbalu. No moment, a myslíte, že už dozrál čas na to, aby v České republice žena komentovala fotbal? Pokud takhle, já se přiznám, že spíš znám prostředí hokejových novinářů a novinářek. Já nevím, jestli tam jako někdo jezdí. Mělo by to ideálně vzniknout tak. A je to jedno, jestli to je muž nebo žena. Člověk, který jezdí třeba na ligu, který zná ty hráče, protože to vyžaduje identifikaci, zná pravidla. A já nevím, jestli někdo takový v republice je. Já se třeba přiznám, že sleduju hodně třeba Champions League, sleduju národní týmy, ale nesleduju moc Českou ligu. Takže já třeba bych měla obří problémy v té identifikaci. Takže já nevím. V redakci sportu, ale o někom, myslím v redakci sportu České televize, o někom nevím. Ale mimochodem, jako já jsem se nad tím zamýšlela, protože jsem věděla, že jste mě pozval, když jsem z výšky, protože já normálně koukám úroveň ledu, tak když jsem z výšky na té Barceloně koukala na ten fotbal, a byli tam naštěstí taky úplně provaření hráči, Atletico Barcelona, že jo. Takže takový to Lewandowského pozná i fakt člověk, který jde jenom kolem televize a tak, oblaka a tyhle ty. Tak jsem si zkoušela v duchu komentovat a říkala jsem si, jo, to je super, to vlastně je pomalejší než ten hokej, ono by to šlo. Ale samozřejmě pak je tam vypjatá situace a nevím, jestli by to nevyznělo, jakoby se by to vyznělo dobře. Takže já si myslím, že ten fotbal je pomalejší, ale nevidím tady, alespoň teda v té naší redakci, nevidím nikoho, kdo by jezdil každý týden na ligu, tak jak jsme jezdili my třeba s Janou, na tu hokejovou. Takže teď to nevím, ale z hlediska nějakého genderového, proč ne? Proč by nemohla ženská dělat u nás fotbal? No třeba protože asi řada žen to má tak, že je to ani nenapadne, protože vědí, čím by museli projít, kdyby se o to pokusili. Ale si hlavně myslím, že těch faninek je podstatně méně než na hokej, na tom fotbalu. Je to tak? Je. Ale i na tom fotbalu je míň žen sleduje hokej, míň žen sleduje fotbal než mužů. Tak to prostě je, tak zase jako právě nemůžeme říkat, že by se to mělo nějak ty rekrutovat 50-50. To ne. Spíš jde o to, že když tam někdo přijde do té redakce a prokáže, že tomu rozumí, tak by mu nemělo být bráněno, ale to už se myslím neděje. To se jako dělo v minulosti. Já mám ještě otázku k tomu komentování toho hokeje. Jste zmínila další ženy, které tam jsou. Je v pipelineu, jak my říkáme, někdo další, že si vychováváte nástupkyně? Jakože se nepřetrhne to, co vy jste jako prorazila s kolegyní, že už tam bude jako kontinuita, že ten ženský prvek bude jako trvale součástí toho hokeje, toho komentování? A co se týče hokej, jinak třeba komentuje
loni začala komentovat Magda Polmanová krasobruslení a my jsme třeba, nebo já ne teda, ale kolegové přemlouvali Žanetu Peřinu, aby komentovala atletiku, ale ta právě z těch důvodů nechce. Ale co se týče hokejové redakce, tak teďka třeba Katka Zoubková, Kateřina Zoubková, ale bohužel, jak jsem tady naznačila, není úplně dobrá doba, co se týče zaměstnávání. A když ti mladí studují vysokou školu, tak můžou chodit na nebo pracovat externě párkrát do měsíce, je to prostě přivýdělek, ale pokud skončí, tak teďka není úplně dobrá doba, jako nedostanou vlastně tu smlouvu a kvůli tomu je velká úmrtnost těch lidí. Takže třeba Kačka Zoubková je strašně šikovná a je, nevím, kolik, 20 let mladší, ale bohužel nevím, jestli třeba vydrží. A mimochodem studuje diplomaci. Většinou se tam jako rekrutujeme ze studentů jiných oborů. No, diplomace na hokej se teda moc nehodí. No, naopak. Za prvé musíte mít samozřejmě dobře umět jazyky a za druhé je to o diplomaci a o empatii. A no, i když teďka to už tolik nehrozí, ale třeba já jsem největší tým měla v Rusku, když jsem byla na mistrovství světa, největší záseky, kdy mě hned první den chtěli vzít akreditaci. Myslím si, že ona by se tam byla bývala, počínala lépe, protože znala lépe ruskou povahu. Já teď už ale říkám, teď už to asi není jako... Co jste jim provedla? Hrozně vtipná historka. To bylo moje první mistrovství světa v roli reportérky národního týmu. Já jsem předtím 2014, 2015 dělala jako jiné věci na mistrovství světa, i reportérku těch jiných týmů. A 2016 do Moskvy jsem jela poprvé a tam hrálo Rusko v Moskvě tu skupinu a byl tam tehdy, no, měl tam ty hvězdy NHL, myslím, že i Ovečkin, a měli to připravené na to, že vyhrajou. Nevyhráli, ale to už je jiná pohádka. A my jsme měli hrát první zápas. Vždycky v pátek začíná nějakým úvodním zápasem slavnostním, kam přijdou ty hlavouni, měl přijít Putin. A Rusové si vybrali nás, přeměli nás ve skupině a vybrali si nás. A teď my jsme jako měli hrát, no a vždycky na začátku prezentujeme takové to pregame show, taky ten předzápasový program. A je tam třeba sestava nebo předzápasový rozhovor a ono to není zadarmo v paušálu. Ono se to platí a je to strašná raketa ve švýcarských francích, co se platí tady ten vstup a je prostě ze střídačka, by se tam měly natahané kabely. No, ale jak měl přijít ten Putin, tak tam prostě přiběhli nějací úplně sekuritáci, ale úplně nějací jako bodyguardi, nebo co to bylo, a začali nás fyzicky jako vystrkávat ven, normálně nás fyzicky jako tlačili ven. A teď já jsem nic neudělala, jo, ale kameraman se lekl, protože ta kamera není úplně nejlevnější, taky jako čapnul a že teda aspoň si vezme tu kameru, ale my jsme neuměli moc rusky, já jsem se učila až potom. Já jsem se vlastně ve škole neměla ruštinu, takže jsme jim to nemohli vysvětlit, jsme jim to vysvětlili anglicky, oni neměli anglicky. Takže on jim vzal jako trošku drbnul, jo. Teď tam nás začal na nás rusky něco řvát, později jsem se dozvěděla, že řval, že nás prostě vyhodí a že to... No dobrý, tak nakonec tam nepřišel Putin, přišel tam moskevský radní pro sport a nějací další papaláši. My jsme ten vstup neměli, prostě nikdo nám nevrátil ani haléř. A začal teda zápas, my jsme to Rusko porazili 3-0, potom se řešilo u společnosti Infront, která vlastně vyrábí všechno, kromě těch národních rozhovorů a národních studií, se řešilo, že mě prostě vyhodí. No ale tak samozřejmě ta společnost je taková švýcarská, mezinárodní, tak nejdřív chtěli vědět, co se stalo, tak teda slyšeli náš pohled, tak to teda nějakým způsobem urovnali. Mimo jiné říkali, že začali říkat, že já jsem je napadla. Ono ve finále se zjistilo, že v překladu se ztratilo, že teda ten kameraman nějakým způsobem drbnul tou kameru. Ani on nechtěl. No a bylo z toho teda strašný halo, takže jsem jako začala, nakonec si mě tam teda nechali. A úplně největší bizár byl, že potom za mnou tady ty dva z těch sekuritáků chodili a neustále mi nabízeli odznáčky a čaj a židly a že mají rádi takovýhle silný ženy a ženy, který se nedají, že jim to hrozně imponuje. Já jsem z toho byla jako v šoku a vlastně chtěla, aby jsme si povídali. Já jsem samozřejmě k ním měla obrovskou averzi v tu chvíli. Teď já vidím úplně jinak. Oni mají rádi tu pozici síly, když někdo se jako nedá a ukáže, že taky má jakou sílu. Ale to je třeba věc, která v Americe naopak by absolutně nefungovala.
Tam prostě, když k něčemu dojde, tak vy musíte sklapnout podpatky a prostě musí to být jako všeho podle toho plánu a tak. A já jsem, tohle to se jim líbilo. A to já jsem nevěděla, já jsem neznala ruskou povahu. Tak super, tak končíme u toho, že Rus rozumí jenom síle. Ne, jako takhle, samozřejmě nechci paušalizovat, ale tam na tom mistrovství se to bylo fakt trošku jiné, než to bylo. Jako a to já klidně paušalizovat budu, tak vidíme to i v politice konec konců. Ale pak byly teda, zase abych to, pak byly hrozně milí na mě. Ale jako... Pardon, no, já no to jo, zase tomuhle úplně nerozumím. No, oni vás nejdřív převálcují, pak jsou hrozně milí. No. No, já myslím, že... Já teda mám ještě poslední otázku. Jasně. Já mám poslední otázku, protože mě teď, když chodím přednášet, tak se mě vždycky mladé holky nebo studentky ptají, co bych jim po té mé zkušenosti řekla. A já vždycky říkám, jim říkám, že mají věřit tomu, co dělají, nemají se vzdávat. A hlavně je, že mají zůstat ženami, že jako ženy jsme dostatečně silné a že se nemusíme snažit ze sebe dělat muže, že naše společnost prostě potřebuje ten ženský element. Tak na základě té vaší zkušenosti s komentování hokeje a bytí součástí v podstatě z ryze mužské kabiny komentátoru, co byste vzkázala těm mladým holkám, studentkám, které přemýšlí o tom, co budou dělat v životě a jestli mají rovné šance? Vy jste to řekla hrozně hezky vzletně. Já jsem vlastně touhle cestou šla taky, aniž bych nad tím uvažovala teoreticky. Mě nikdy nikdo nedokázal napasovat, ať už ve sportu, nebo třeba ve škole do nějaké škatulky, do které chtěl on. Já jsem vždycky z toho nějakým způsobem vylezla z té škatulky, do které jsem se hodila nejlépe já. A takže tam moje poloha je ta, kterou zvládám nejlépe. A vy jste to řekla, buďte své, nesnažte se nějakým způsobem se změnit. A to při tom komentování platí nejvíc. Jakmile začnete dělat něco na sílu, tak se to strašně projeví, bude to křečovit a bude to hrozné pro diváky. Takže to je jedna věc, nevzdávejte se, já nevím. Ono je to takové to zátopkovské, když nemůžeš přidej víc, což já nemám ráda. Ono, když nemůžeš, tak někdy to znamená, že nemůžeš, nebo že to je třeba špatná cesta. Ale to buďte svá, to je dobrá rada. Další rada, dělejte to, co máte rádi srdcem. Je jedno, jestli maminka z vás chtěla mít právničku a vy chcete malovat, nebo maminka chtěla mít doktorku a chcete péct dorty, tak pečte dorty prostě. A když to jinak nejde, tak já nevím, vystudujte školu a stejně se vrátíte k pečení dortů. Dělejte to, co máte rádi. A dělejte to samozřejmě nějakým srdcem, ale dělejte to potom taky poctivě. Protože mojí práci, když nemám přípravu, když něco podcením, tak potom se mi to strašně vrátí a dostanu mokrým hadrem přes pusu. No a já takhle, to je asi všechno, protože já se vůbec necítím jako v pozici, kdybych měla někomu udělat nějaké rady. No ale já si myslím, že jste určitě vzorem pro mladé holky, protože jste dosáhla a skutečně jste prorazila skleněný strop a my jsme vám všichni tleskali a všichni vám hrozně fandíme. Děkuju. No tak díky, to byl hezký závěr. To byl podcast Hospodářek Boomer a Danuše a naší hvězdou byla blondýna. S mikrofonem. Blond držák na mikrofon, škrtám tuhle tu větu. Skvělá první hokejová komentátorka Darina Vymitalíková. Darino, díky moc. Díky. Díky za ten čas. No, ale vlastně ještě jedna věc mě napadá. Koho byste tady v oboru ženy, skleněné stropy ráda viděla. Viděla, slyšela. Teď, když to na mě takhle jako vybalíte bez přípravy, a to je pěkná podpásovka, protože kdybych si to promyslela, tak vám třeba dám nějakou skvělou odpověď. Tak samozřejmě nevím, ale tím, jak jsem žila poslední dobou tím ženským hokejovým týmem, tak si myslím, že třeba oni jsou hrozně zajímavý host, protože oni u nás nebyli, nebo nejsou ženské hokejové přípravky a týmy, oni prostě hrají s muži. Tak to je jedna věc. Druhá věc je třeba manažerka českého týmu. Dobrý. A nebo rozhodčí. Rozhodčí. Trenérka. No, ale Karla McLeodová je samozřejmě velmi těžko k sehnání, ale i ona by byla. Dobrý. Nebudem z toho tady dělat branky body vteřiny, ale určitě v některým z příštích dílů Boomera a Danuše se na sport dostane zase. Takže ještě jednou díky Darně Vymitalíkové a mějte se fajn. Pop, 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 pop